Škoda 706 a její šofér Ali. Kdo v dalekém Československu si nad výrobním pásem tohoto vozu pomyslil, že tady to bude přítel a pomocník, o kterém si budou lidé zpívat písničku. Cheese, Google, large, jar, pero, si harusha ne permale, Škoda ime pluturo, efte ketjen, opta marsha, sepse kromi ponapre, pače bardu, ty te pavša, ne tabele, ne gaze, ty, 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 bije mu. Kolikrát se už Ali se svou škodovkou šplhali na Logor, mračně zahalenou horu blesků. Serpentína za serpentínou. Nahoře skály, dole hluboko v propasti, moře. Když se tu setkají dvě auta, je z toho opravdová mzda strachu. Tisíce 8 metrů nad hladinou Středozemního moře. Konečně chvíle odpočinku. Pro Aliho